Krásný nedělní večer, vážení a milí posluchači. Dnes máme 14.7.2019 a vy posloucháte komentované zprávy. Vedle mne jako obvykle sedí Vladimír, kterého tady vítám. Ahoj. Od mikrofonu přímo. Ahoj. Krásný večer, Vladimíre. Tak ve zprávách se budeme věnovat samozřejmě spoustě informací. Máme tam také výročí 230 let dobytí Bastily a pak tam máme jedno výročí 80leté. Dneska slaví 80 let fenomén populární hudby Karel Gott. No a my se podíváme na sobotu a sice na sjezd SPD. Zdravici tomuto sjezdu poslal také prezident Miloš Zeman. Podíváme se na tuto zdravici. Bojovat nejen slovy, ale i činy. Zeman prozradil, čím se on liší od SPD. Český prezident Miloš Zeman se vyjádřil k hnutí Svoboda a přímá demokracie. SPD, v jehož čele stojí Tomio Okamura, uvedl, že dané hnutí nepovažuje za extremistické, nýbrž za radikální. Dále pak SPD vytkl několik věcí, píše ČTK. Nejvyšší představitel státu o SPD promluvil ve videozdravici delegátům sobotní konference SPD. V materiálu poznamenal, že radikalismus znamená cestu ke kořenům. Stejně tak si myslí, že radikální strany obecně představují část politického spektra. Pokud jde o prezidentovy výtky, hnutí vytkl jejich odpor k zahraničním misím české armády. A pohled na tyto mise je právě věc, ve které se Zeman od SPD liší. Podle prezidentových slov se totiž proti islámskému terorismu nemá bojovat jen slovy, ale i činy. To je důvod, proč Zeman podporuje misi v Afghánistánu. V programu SPD pak ale naopak podpořil myšlenku o přímé demokracii. V této souvislosti totiž podotkl, že právě na jejím základě byl zvolen. Miloš Zeman se navíc domnívá, že by se tímto způsobem mohli volit také starostové, primáři či hejtmani. S tím souvisí i skutečnost, že český prezident dlouhodobě podporuje zavedení obecného referenda. Na celostátní konferenci SPD, která se konala v Praze, promluvil i předseda hnutí Tomio Okamura. Celou akci zahájila česká hymna, což mělo evokovat fakt, že SPD slouží Česku, nikoli Evropské unii, a proto v konferenčním sálu nebudou znít úryvky vážné hudby jako v Evropském parlamentu. Tak, teď jsem se tady něčeho dotkla. Sám Okamura hned zpočátku prohlásil, že květnové volby do Evropského parlamentu ukázaly, že má jeho hnutí v české politice pevné místo a pevné voličské jádro. Svědčí o tom i skutečnost, že SPD v evropských volbách vybojovala dva mandáty. Dále se věnoval tomu, co představuje jeho hnutí. Okamura, který liberalismus označil za cestu do otroctví, vyzval také k přeměně Evropské unie na společenství národních států. Uvedl, že pokud se tak nestane, pak by měla Česká republika z unie odejít. Politik promluvil také o vlastenectví, přičemž zdůraznil, že být vlastencem vyžaduje především odvahu. Mimo jiné na konferenci zopakoval programové cíle SPD, jako je podpora tradiční rodiny, růst nižších důchodů nebo boj s lichvou. Okamura hovořil i o ukončení dotací solárním baronům či o ukončení státní podpory lidem odmítajícím pracovat. Mimo jiné se přihlásil například k historikovi Františkovi Palackému a prvnímu československému prezidentovi Tomáši Garriku Masarykovi. Ve svém projevu se pak negativně stavěl ke globalizaci a evropské emigraci. Český politik dále zdůraznil, že cílem jeho hnutí je i ochrana ekonomických zájmů státu. Rovněž se domnívá, že stát musí zaručit například potravinovou a energetickou bezpečnost. Nicméně tržní ekonomiku ovládanou nadnárodními společnostmi odmítá, jelikož dle něj je globální tržní ekonomika moderní formou imperialismu a kolonialismu. Tak Vladimíre, já tě poprosím. První řadě já naprosto souhlasím s názory SPD na
naši účast v Afghánistánu. Na rozdíl od prezidenta Miloše Zemana, já se domnívám, že účinný boj proti terorismu by se neměl vést v zemi na druhém konci světa, která nemá s naší republikou vůbec nic společného a jenom zvyšuje nebo navyšuje nebezpečí odvetných teroristických útoků ze strany afgánských imigrantů, kteří patří v Evropě k těm nejvíce, řekl bych, agresivním, nebezpečným a vraždícím. To je jedna věc. Za druhé jsem velice potěšen, že se změnil název tohoto hnutí, protože z oficiálního názvu, tak jak bylo registrováno u ministerstva vnitra, tedy SPD Tomia Okamury, bylo odstraněno jméno svého předsedy. A to bylo na žádost Tomia? To bylo na vlastní žádost Tomia Okamury, který při té příležitosti prohlásil, že zpočátku, když se zaregistrovalo to hnutí a lidé by se dočetli o SPD, nevěděli by, o co se jedná, a protože jeho jméno bylo známé, tak to tam dal, aby to bylo všeobecně to vešlo. Což je naprosto logické. Je to logické. A protože už dneska je SPD tradiční součástí české politické scény a řekl bych, že to nejlepší, co se týče názorového sproudu a směru, které máme, protože je vlastenecká ta strana, nebo to hnutí, tak už nemá smyslu, aby v tom názvu Svoboda přímá demokracie bylo ještě jeho jméno. Takže to jsem kvitoval velmi s povděkem, protože mi to trošičku zavánělo, takové, no, řeknu to, kultem osobnosti. Je to takové jako přivlastňující. No ale zkrátka právě díky tomu, ale nebylo to tak míněno. Díky tomu, že se to tak, nebo zásluhou toho, že se to jmenovalo SPD Tomia Okamury, tak mainstream, sluníčkáři a odpůrci všeho národního vlasteneckého měli v rukou zbraň, protože říkali, je to hnutí jednoho muže, což není vůbec pravda, protože jak vidíme na příkladu našich dvou europoslanců z SPD, tak už to není pravda, že by to bylo hnutí jednoho muže. V SPD je celá řada skvělých lidí, kromě osobností, kromě dvou jmenovaných, generála Hinka Blaška a doktora Ivana Davida, tam můžeme jmenovat Radovana Vícha, skvělého předsedu braného výboru sněmovny Radka Kotena, Jirku Kobzu, vynikajícího odborníka, a podle mého názoru, pokud by se někdy dostala SPD do vlády, tak jasného kandidáta na ministra zahraničí Jiřího Kobzu a mnoho dalších. Takže jsou tam i mladé, velmi, velmi schopné osobnosti ženy, aby tam nebylo jenom u chlapů. Takže já si myslím, že odstranění jména zakladatele Tomia Okamury bylo velice rozumným krokem a Tomio s tím jasně ukázal, že mu nejde o nějakou osobní slávu, ale o věc a o republiku. A já mu za to na dálku takhle děkuji. Já už jsem mu to psal v SMS. Tak sjezdu se zúčastnilo i spousta známých lidí, osobností, třeba z italské légy, takže bylo to opravdu důstojné. No tak ona tam dostala, tento sjezd dostal skvěle a mile vypracovanou zdravici od Marine Le Pen, Matteo Salviniho a od dalších politiků. Takže SPD je dneska integrovaná strana v evropském prostoru politickém, se kterou se počítá, která je vážená a já se domnívám, že její vliv bude dále stoupat. A jenom malou poznámku, my jsme samozřejmě byli pozváni na tento sjezd, ale odmítli jsme
právě protože my nejsme členy SPD, my jsme mediálními partnery a považoval jsem to, aspoň já osobně, a Soňa mi dala zapravdu, za nepřístojné, abychom se zúčastňovali osobně sjezdu politického hnutí, protože bychom nebyli nezávislí a to my stále jsme. I když jsme mediálními partnery SPD. A vůbec to neznamená, že bychom tím méně podporovali SPD. A ještě musím podotknout, a o tom budu hovořit zítra v pořadu na dopisy posluchačů, že my nejsme jen mediálními partnery jenom SPD, ale i další národně nebo vlastenecky zaměřené strany, a to Dělnické strany sociální spravedlnosti. Protože v čele je Tomáš Vandas. Skvělý Tomáš Vandas. A to znamená, že my podporujeme všechny vlastenecké subjekty, které to myslí skutečně opravdově, které nejsou pseudovlastenecké. Protože takových skupin je moc a moc. Já zmíním Ivana Kratochvíla. Ano, Ivana Kratochvíla. Podporujeme jeho vojáky v záloze. A on je členem Aliance národních sil. My jsme zpočátku Alianci národních sil velice podporovali, protože to je myšlenka našeho stálého hosta, častého hosta, inženýra Karla Janka, a jenom nám vadí, že ta jeho myšlenka byla v podstatě ukradena a znehodnocena ambiciózními lidmi bez, totálně bez charizmatu, které takovouto skvělou myšlenku v podstatě zabíjí. Já bych řekla, že někdo je na uchvacování přímo expert. Expert, přesně tak, na uchvacování expert. Ale to neznamená, že bychom nepodporovali Ivana Kratochvíla, který je součástí vedení Aliance národních sil. A všechny protože o něm a všechny ostatní čestné lidi, kteří sami jsou na vlastenecké scéně. A jsou opravdu vlastenci. A na druhou stranu o tom, že se tam děje něco podivného, tak my v podstatě ilustruje i odchod velice schopného člověka, s kterým jsem se dobře rozuměl, z pana Tichého. A já jsem samozřejmě o tom s ním nehovořil, ani to nepovažuji za nutné, nicméně to o něčem svědčí. Dobře. A ještě jednu poznámku, když dovolíš. Karel Janko, když tady posledně jsme se bavili, ty jsi u toho byla taky, tak říkal, že ta myšlenka, že ho to velmi mrzí, že kvůli zdravotnímu stavu musel odejít z čela a že ta myšlenka byla zavedena někam úplně jinam, než on původně počítal, protože on nikdy nepočítal s tím, že by se tak bezostyšně a sprostě vyjadřoval vůči jiným vlasteneckým subjektům, tak, jak se to děje v současné době v ANS. A de facto rozděloval vlastně tu vlasteneckou scénu. To je rozdělování. No jistě, ale to nedělal Karel Janko. No to samozřejmě, že to se děje teď, ano. Jo, takže jestliže si vezmeme, že evropský lídr do evropského, nebo lídr kandidátky ANS do Evropského parlamentu sprostě, řekl bych, neinformovaně útočí na SPD, tak tohle to mě mrzí a proto taky tato uskupení u nás nemá místo, protože oni jsou ti, kteří rozdělují. Oni jsou ti, ono kteří... Ono to chce méně ega a více politické ne zkušenosti, ale politické ukázněnosti. Ne, já bych se řekl jinak. Samozřejmě naprostý souhlas méně ega, ale chce to více studia. Chce to více studia politologie, aby ti lidé vůbec znali a věděli, co to je politika, jak se dělá politika, jak se dělá úspěšná politika, a ne, aby jenom vyřvávali svoje emocionální výlevy. To bohužel nikdy v politice nefungovalo, nefunguje a nikdy fungovat nebude. To je jenom vždycky takový krátkodobý výkřik,
který nemá dlouhého trvání a v podstatě odchází jaksi do zaoponu, do propadliště. Ono totiž tam by se dalo tomu hovořit delší dobu. Já se domnívám, že v současné době tam v tom vedení převažuje mesiářský komplex. Tak, podíváme se na druhou zprávu. Zůstáváme stále ještě tady a podíváme se na dozvuky Letné. Demonstranti z Letné dali trestní oznámení na prezidenta Klause, ale policie jim ho shodila. Když ex-prezident Václav Klaus v TV Prima před demonstrací na Letné prohlásil, že lidi jsou sváženi na akci zadarmo, autobusy netušil, že to bude mít dohru. Někteří účastníci se totiž na Klause rozlítili natolik, že podali trestní oznámení pro trestný čin pomluvy. Policie však všem vzkázala, že spor musí řešit občanskoprávní cestou, píše to server Aktuálně. Policie jako jeden z argumentů totiž uvádí, že ex-prezidentův výrok není možné ověřit, protože na Letné bylo asi 280 tisíc lidí. Není k dispozici kompletní seznam účastníků demonstrace, jichž mělo být kolem 250. Takže s jistotou nelze předmětné tvrzení označit za nepravdivé, uvedl policejní komisař k celé věci. Stěžovatelka, která na Klause trestní oznámení podala, může v občanskoprávním sporu vyžadovat omluvu či odškodnění, zda tak učiní, ještě není jasné. Chce si to promyslet. Není však jediná, kdo si na Klausův výrok stěžoval. Počet trestních oznámení však policie nechce sdělit. Bývalý prezident se posléze na některé výroky ohledně nedělní demonstrace proti premiérovi Andreji Babišovi a za nezávislost justice omluvil. Před příjezdem k rozhovoru na TV Prima jsem z několika zdrojů obdržel informaci o tom, že lidem měla být na nedělní demonstraci nabízena doprava zdarma a někteří za to měli být i placeni. Nezakládá-li se to na pravdě, pak se za zneužití té informace v televizním rozhovoru omlouvám, napsal Klaus. Taková omluva však některým nestačí, to nebyla omluva. Na stránkách jeho bezvýznamného institutu zablekotal jakousi podmíněnou omluvu, co by, kdyby v televizi žádný podmiňovací způsob nebyl. Tam to řekl natvrdo, řekl písničkář Cigi Horvát a požaduje, aby Klaus přednesl omluvu opět ve vysílání TV Prima. Privátní demonstrace označil Klaus za protesty z neuznaných lidí, kteří jsou frustrováni z toho, že nevyhráli volby. Demonstraci v onu neděli v největším protestu od roku 1989 zcela zaplnili pláň na pražské Letné a část přilehlého parku. Odhady počtu účastníků od organizátorů, od mobilního operátora T-Mobile a od policie se pohybují kolem 250 000. V červnu se kvůli protivládním demonstracím omlouval i premiér Babiš. Před odletem na oslavy 75. výročí spojeneckého vylodění v Normandii se omluvil za to, že k předešlému protestu na Václavském náměstí řekl, že bylo horko a lidi tam šli na koncert. Já, ale jaksi, ale měl pravdu. Měl. Navíc, pokud by si ti stěžovatelé to dali žalobu, oni si to teda rozmyslej, tak samozřejmě by museli soudu dokázat, že ti lidé, kteří tam byli sváženi těmi autobusy, takže za tu dopravu platili. Protože pokud by za tu dopravu neplatili, a my máme informace od našich posluchačů, kteří nám to psali, že jim to bylo nabízeno, že můžou jet zadarmo autobusem do Prahy na Letnou, tak pokud by to nedokázali, tak by to prezident Klaus opět vyhrál. Ale tyhle ty stěžovatelé, kdo zná nějakého Sigiho Horváta, já jsem o něm předtím v životě neslyšel. Asi si zpíval třeba doma někde na záchodě. Nebo na záchodě, já ho vůbec neznám. Na druhou stranu, já s prezidentem Klausem jsem ostře a tvrdě nesouhlasil při jeho privatizaci a rozkradení republiky, ale v tomto názoru na toto shromážení s ním souhlasím. Onese tu zodpovědnost. Tak, podíváme se na další
informaci, tentokrát je to, bude od Jaroslava Bašty a bude se týkat nepěkného vývoje kolem předsudečné nenávisti. Zlo bylo pojmenováno, teď je možné kolem něj budovat strach, obává se zkušený Jaroslav Bašta. Diplomat Jaroslav Bašta se ve svém komentáři pro první zprávy vyjádřil k takzvané předsudečné nenávisti jako k dvousečné zbrani. Reagoval tak na dokumenty, které schválila vláda a jež se týkají extremismu. Pojem předsudečná nenávist nepřináší žádné nové trestné činy, jenom výklad toho, na co se mají orgány činné v trestním řízení do budoucna zaměřit. Největší nebezpečí pro liberální demokracii a tím pádem i pro náš stát zřejmě představují verbální trestné činy na sociálních sítích. Ty je zapotřebí přísně stíhat, poznamenal Bašta. Všiml si i toho, že poprvé se oficiálně objevil termín o závadných mediálních projektech využívajících dezinformace a konspirační teorie. Vyplývá z toho, že několik let trvající mesaliance mezi neziskovkami typu Evropské hodnoty a ministerstvem vnitra přináší své ovoce. Konečně byl oficiálně definován ideozločin a může se začít budovat ministerstvo strachu, které nepochybně obohatí i nezávislí státní zástupci, takže soudců již nebude třeba, míní Jaroslav Bašta. Dle svých slov se nejprve zhrozil, neboť si vzpomněl na normalizaci. Pak jsem si uvědomil, že žijeme ve státě, kde volby mohou něco změnit, protože nejsou povinnou fraškou jako tenkrát. Střídání vlád představuje konstantu, takže moudří politici se snaží nastavit pravidla tak, aby se nemuseli bát přechodu do opozice, uvedl. Podle jeho slov si politici neuvědomují, že svými kroky připravují cestu k volebnímu vítězství právě těm politickým silám, proti kterým dnes útočí. Pak se změní vládní zadání a policie a státní zástupci budou přísně stíhat rasistické protiběložské útoky a všechny další xenofobní, třeba o ruských švábech, dosud tolerované. Také paragraf o projevech nenávisti kvůli politickému přesvědčení lze použít na výroky o voličích Miloše Zemana a Andreje Babiše. To do definice předsudečné nenávisti totiž také zapadá. Vše závisí jen na úhlu pohledu. Zatím to původcům politiky netolerance nedochází. Myslí si totiž, že mají přímo milion chvilek času. Nemají. Už několik tisíc let platí, že kdo mečem zachází, také jím schází, uzavřel článek Jaroslav, výborný Jaroslav Bašta. Já bych jenom dodal, že ti, oni podle informací, které nám tady někdo řekl z našich hostí, že s tím termínem předsudečná nenávist vyšla brněnská právnická fakulta, to vymysleli, tak a že se to tam zakomponovalo, takže to je opravdu dvousečná zbraň. Protože podívejte se jenom na prohlášení, častá prohlášení politiků vůči SPD, vůči jiným politickým stranám, které nejsou liberálně zaměřené, tak liberálně socialisticky zaměřené, tak se nazývají xenofobové, extremisté, rasisté, neonacisté. To je přesně naplnění skutkové podstaty trestného činu předsudečné nenávisti. Protože oni co to říkají, tak oni nepoukazují na jednotlivé konkrétní dokazatelné činy, ale na myšlenkové směřování. A to je předsudečná nenávist. Takže pokud by se měli opravdu už tak zahlcené soudy tímto zabývat, tak těch žalob, těch by bylo neúrekom. Ano, totální blokace soudů de facto. Ano, tak ono takhle, ty soudy jsou, se bránějí tím, že na tuto tu předsudečnou nenávist, teda na jakýkoliv občanskoprávní spor žalobu, ano, vyžadují nemají finanční kauce, takže se tam dá veliká finanční kauce, aby ty lidi si to rozmysleli, ty žaloby dávat. Na rozdíl od trestního oznámení samozřejmě. Tam se neplatí nic. Ano, je to skutečně připomínající
70. léta nebo 50. léta. 30. léta v Německu. A 30. léta v Německu. A když už jsme v tom Německu, tak se podíváme na zdraví Merkelové. Je podle Němců její soukromou věcí. Novida podle Čechů je zdraví Miloše Zemana také jeho soukromou věcí. To jenom se ptám já. Zdravotní stav německé kancléřky Angely Merkelové, kterou na veřejnosti opakovaně postihl viditelný třes, je její soukromou věcí. Podle průzkumu agentury Sivej pro list Augsburger Allgemeine si to myslí Augsburger Allgemeine, pardon, si to myslí většina Němců. To, že do kancléřičina zdraví nikomu nic není, si myslí 59% respondentů. Na otázku, zda by Merkelová měla předložit veřejnosti podrobnou zdravotní zprávu, odpovědělo souhlasně 34% oslovených, zbývajících 7% nemělo na problém názor. Průzkumu se zúčastnilo 4495 respondentů. Naposledy Merkelovou, která ve středu oslaví 65. narozeniny, postihl třas tento týden při setkání s finským premiérem Antim Rinem. Novinářům poté řekla, že je v pořádku a že není nutné si o ní dělat starosti. Opakovala se tak situace z poloviny června, kdy se kancléřka potýkala se silným chvěním při vítání ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Tehdy to vysvětlila tím, že byla dehydratovaná. O zhruba týden později při jmenování nové ministryně spravedlnosti Christine Lambrechtové se třes vrátil. Tak Vladimíre, já jsem se chtěla zeptat, máš stejný názor, jako mají, má většina těch respondentů? Mám. Že to je její soukromá věc. Samozřejmě zdraví je každého soukromá věc, ale jak je to teda s tak nemocnou osobou ve vedení, dá se říct, lídrovského státu Evropské unie? Tam jsou totiž dvě rozdílné věci. Já se také naprosto pevně domnívám, že zdravotní stav každého člověka je jeho soukromým, je soukromou záležitostí. Naprosto nechápu těch přes 30% lidí, kteří by vyžadovali, aby vůdkyně německého státu předávala nějakou lékařskou zprávu. To je naprosto, naprosto nesmyslné. Takže já jsem téhož názoru, že zdraví každého člověka je čistě jeho soukromou záležitostí. Na druhou stranu, vždy, kdykoliv se jedná o veřejně činného člověka, který v podstatě má ve svých rukou osud státu, osud milionů lidí, tak tam by měla být sebereflexe. To znamená, že ten člověk, třeba teď paní Merkelová, by měla být natolik rozvinutou sebekritiku, že by měla uznat, jestli ještě na tu funkci stačí nebo nestačí. Ale protože ti lidé si myslí o sobě, že jsou furt mladí a jurové, tak by to měli říct nějakí její poradci anebo lékaři a poradit jí soukromně, že by si je měla věnovat radši svýmu zdraví. Protože já jsem četl dneska takovou, Soňo, studii o tom, že se jedná o střes z nervového vyčerpání, podobně jak je měl Hitler v bunkru a na posledních snímcích, než spáchal se ve vraždu. Tak ono už to bylo nějakou dobu. Tak tady u Angely Merkelové já se domnívám, že a potvrdili mi to i někteří, teda dva lékaři jenom, ne někteří, ale dva lékaři, že se s největší pravděpodobností na první pohled jedná o ataku Parkinsonovy nemoci. Tam se taky uvažovalo o Alzheimeru, ale já nevím, u nás vlastní zkušenosti z rodiny jsme neviděli žádný u Alzheimera třes, takže nic takového myslím, tam nebylo. Nebylo, to znamená Parkinson, jak vyšitej. No a tam by měli ty lékaři doporučit, jestli to ještě zvládne nebo nezvládne.
Ale mám zase už své známé informace. Její tatínek měl Parkinsona a tam jsou vlastně takové jako takové genetické periody. Disproporce. A je to opravdu strašná nemoc, která se neustále zhoršuje, takže ten stav i u Merklové, pakliže by to byl Parkinson, a určitě je pod nějakými prášky, pod nějakou léčbou, to rozhodně je, protože tak, jak jsme se dozvěděli, tady ta fáze už by měla být rozvinutá, to znamená, že ona to má již delší dobu, ale prostě dalo se to, jak se lidově řečeno, ukočírovat. To ukočírovat především konopím. Marihuana je velmi výborný lék na Parkinsona a Alzheimera. Ale ono to má vliv i na duševní stav. Za tyhle ty nemoci, obě dvě, mají vliv na duševní stav. Proto jsem říkal, že by měli lékaři, ten lékařský tým, říci, zdali ještě na to má, nebo už nemá. Ale jak známo, nejenom v Německu, protože v Německu se vždycky utajovaly zdravotní stavy představitelů. Vzpomeňme si na Walter Scheela, nebo na, ježíš, jak se teď jmenoval, ten tlustej. Teď mi to vypadlo. Tak předseda nebo kancléř. Jo, ten Kohl. Helmut Kohl, ano, děkuju. Helmut Kohl, tak u toho se utajoval velmi vážný zdravotní stav taky. Konec konců ono se to utajovalo i v tehdejším Sovětském svazu a nehledě na to, že se to utajuje všude na světě. Podívejme se jenom, jak první náznaky Alzheimera měl Ronald Reagan už za svého druhého volebního období a také se to utajovalo, neřeklo se to a také to už doprezidentoval nemocný. Takže na jedné straně já například chápu obavy těch Němců o jejich zdraví, stejně tak mám já osobně obavy o zdraví prezidenta Miloše Zemana, který trpí. Já mám zase obavy o zdraví německého národa. No tak já jsem německý národ už odepsal, protože Němci, jestliže jsme viděli, co udělali s tou pirátkou a s tou, no tou vražetkyní, protože najetí na policejní plavidlo jiného státu, to je vražedný útok, tak... Víš co, ono se to odráží i na těch lidech. Pakliže má někdo nemocného kancléře, přímo bych řekla, já nevím, může být až magor, tak pak magoří celý národ. Ne, je to jedné. Tak jako nakažlivé. Já se domnívám, stejně tak, jako to někdo řekl, někdo z nějakých těch, že západní Evropa už se nedá zachránit. Tak já jsem o tom mluvila z toho důvodu, že tady mám zase další zprávu a také od Merklové, protože ona řekla, že aktéři atentátu na Hitlera jsou podle ní vzorem. K rozhodnému odporu proti pravicovému extremismu vyzvala německá kancléřka Angela Merklová v souvislosti s blížícím se 75. výročím nezdařeného atentátu na Adolfa Hitlera. 20. červenec je vzpomínkou na všechny ty, kdo se postavili proti nadvládě nacionálního socialismu, řekla Merklová v dnes zviditelněném videoposelství. Zveřejněném. I my dnes jsme povinni postavit se proti všem tendencím, které chtějí zničit demokracii, prohlásila kancléřka. Plukovník Klaus Schenk von Stauffenberg se 20. července 1944 pokusil zabít Hitlera pomocí nastraženého kufříku s bombou. Pokus německých důstojníků o puč se ale nezdařil. Hitler přežil jen s lehkým zraněním. Hrabě von Stauffenberg a jeho spolu spiklenci byli popraveni. Celkem jich padlo za oběť nacistické justici asi 200. Merklová označila aktéry operace Valkýra z 20. července za vzor. Ukázali totiž, že se řídí svým svědomím a tím ovlivnili část dějin Německa.
která by jinak byla poznamenána temnotou nacionálního socialismu. Za to jim patří dík. Náš základní zákon by totiž bez takových činů možná nemohl vzniknout. Dnes můžeme stavět na odvaze těchto mužů a být šťastní, že tato část našich dějin existuje. Merkelová poukázala na to, že počet pravicových extremistů v Německu roste. Vražda vysoce postaveného politika vládní křesťansko-demokratické unie CDU Waltra Liebkeho z Kasselu podle kancléřky ukazuje, jak je důležité podporovat ty, kdo na sebe vezmou politickou odpovědnost. V tom je zapotřebí jasného signálu ode všech. Každý by se měl zasazovat v naší společnosti o to, aby demokracie byla silná, aby občanská společnost byla silná a pravicoví extremisté neměli žádnou šanci, zdůraznila Merkelová. Takže Vladimíre, to je celý článek. Já si myslím, že to je docela nešťastné přirovnání a proto jsem také mluvila v souvislosti s nemocí, kterou paní Merkelová má. Ale naopak, to je velmi příznačný článek. To je, tomu se říká kouzlo nechtěného. Uvědomme si, von Stauffenberg a ostatní, především vysocí generálové a podnikatelé, kteří se podíleli na tom atentátu na Hitlera, byla smůla, že tu tašku dal pod dubový stůl, takže to šlo a byly otevřené dveře. To byla ta největší smůla, jinak by to Hitler nemohl přežít. Tak tam je vedla snaha o odstranění vůdce, který německý národ vedl do záhuby. Německý národ v podstatě byl téměř před vyhubením. A ti lidé se proti tomu sociálně nacionalistickému hnutí NSDAP a jejímu představitelu Hitlerovi postavili. Samozřejmě obětovali svůj život. Ale kdo chce nyní zničit německý národ? Kdo chce nyní, aby německý národ se svou kulturou tisíciletou, několika tisíciletou kulturou, svými zvyklostmi, aby se podřídil islámským vetřelcům, kteří chtějí zavádět právo šaria, kteří chtějí udělat z Němců otroky, káfiry. No tak ona je dala návod, protože ti Stauffenberg a ti ostatní spiklenci chtěli zachránit německý národ. A jednali podle svého svědomí. Dnes tito představitelé Německa vedou svůj národ do stejné záhuby, jako to vedl Adolf Hitler. Takže toto se říká, aspoň já to tak vnímám, kouzlo nechtěného. Ona jako by řekla, lidé, kteří jste vlastenci, konejte, tak jako naši předkové před 75 lety, v zájmu záchrany národa. Protože podívejme se, víme to o Zdeňka Chytry, že jsou v Německu, a víme to z videí, jsou v Německu čím dál tím větší, Alexanderplatz v Berlíně, tam už se Němci bojí, protože to ovládli muslimové, ty si dělají, co chtějí. A kdo je tam tahal? No přece Mutti Merkel. Je to kouzlo nechtěného. Vlastenci by neměli útočit na ty takzvané pravicové extrémisty, protože tak se označují současní vlastenci. Jenomže v Německu už Stauffenbergové se nerodí. Bohužel. Ale právě proto, že racionálně uvažující člověk si to může dát do těchto souvislostí, já si myslím, že nemocný člověk právě už ne. A proto jsem mluvila o tom. Ale tak že ona si to nepíše sama, to vždycky někdo připravuje. A ona to jenom přečte. Ale tyhle to je pravda. Panáci si to nepíšou sami, na to nemají. V tom případě ona už jenom papouškuje, co jim někdo. Já vždycky papouškovala. Tím víc se potvrzují moje slova o tom, že to teda není s ní úplně v pořádku. Vzpomeň si před dvěma lety. Bylo to právě touhle dobou v létě. Merkelová zmizela. Byla měsíc úplně mimo. Nikdo nevěděl, kde je. A dokonce i německé média se dohadovali, kde může být, že se stáhla na měsíc. Přesně tak. Takže já už to vidím, že se zřejmě nějakým způsobem léčila nebo v tomhle směru. Tak podíváme se
na další zprávu. A to je zpráva o Boeingcích. United Airlines vyřazují Boeingy 737 MAX až do listopadu. A nás se to de facto týká také našeho státu. Americké aerolinky United Airlines nechají své letouny Boeing 737 MAX mimo provoz do 3. listopadu, uvádí to prohlášení firmy. V září tak United Airlines budou muset zrušit kolem 2100 letů a v říjnu 2900. Toto rozhodnutí se očekávalo, neboť koncem června americký federální úřad pro letectví FAA našel nové potenciálně rizikové problémy letounů Boeing 737 MAX. Společnost Boeing tehdy uvedla, že náprava nových problémů potrvá nejméně do září. Už dříve vyřadili United Airlines z provozu svých 14 letadel 737 MAX do počátku září. Tyto letadla, která jsou nejprodávanějším modelem Boeingu, byla po celém světě odstavena mimo provoz v březnu. Důvodem byly dvě letecké katastrofy s 346 oběťmi na životech. Jakmile regulátoři pustí tyto stroje do vzduchu, každý z nich bude muset projít přípravou, která si vyžádá 100 až 150 hodin a k tomu je nutno připočíst nové školení pilotů, uvedli United Airlines. Z dalších provozovatelů zmíněných letadel zatím Southwest Airlines zrušili lety do 1. října a American Airlines do 3. září. Je ale pravděpodobné, že tyto lhůty budou také prodlouženy, upozornila agentura Reuters. Společnost United Airlines má příští týden v úterý zveřejnit výsledky hospodaření ve 2. čtvrtletí a investoři doufají, že jim poskytne podrobnější data o finančních dopadech vyřazení Boeingů z provozu. Někteří analytici podle Reuters nečekají návrat letounů 737 MAX do vzduchu před koncem roku. Je to pěkný problém, přímo průšvih, Vladimíre. My víme, já že jsem... i tady naše letiště Ruzyně má ano, problémy s těmito letadly. Protože bývalý československé aerolinie, které už dneska jsou nějaký korejský nebo jaký, takže už nám nepatří ani ty. Jenom připomenu, že my jsme prodali celé aerolinie, české aerolinie, těm investorům za cenu jednoho nového tryskového motoru. No to bylo tenkrát úplně úžasný obchod, jako všechno, co se tady dělá. Nicméně, já jsem nedávno četl, že než odstoupili i ostatní letecké společnosti od používání těch Maxiků, Maxosům, těch Boeingů, takže už lidé všude na světě se začali zajímat, když si kupovali letenku, kterým typem letadla ta společnost poletí. No to samozřejmě. A samozřejmě, že když se, než se to všechno odstavilo, tak samozřejmě, že lidé, když se dozvěděli, že tam má být přirolovat Maxosům, Boeing, tak rušili letenky i za cenu penále. Protože je lepší život zaplatit je penále přednější. Než život. Tak já se domnívám, že firma Boeing se opravdu raketovým tempem řítí k bankrotu. Protože kdybychom, já bych se vůbec nedivil, že až to projde školením a všechním tím, že ti lidé stejně těmi Maxi 8, těmi Boeingy, nebudou chtít lítat. A taky na leteckém obchodním salonu v Paříži si to koupili do budoucna po té reorganizaci nějaký arabské země. Letecký. Myslím, že to byl Katar. Myslím Katar, ale všechny ostatní světové letecké společnosti zahrnuli objednávkami Airbus, který nepadá. Ano, který na tom velice profituje. Ano. No konec konců, Vladimíre, sednout si do Boeingu 737 MAX je jako sednout si na ruskou ruletu. Zahrát si tuto. Ano, ano, ano. A já jsem jenom rád, že my jsme tím Boeingem, a to nebyl ještě ten MAX 8, letěli z toho Amsterdamu. To byl 737. 737 to bylo. 737.
A bylo to velké letadlo teda, že jo. Ale i tak, víš, co jsem tam zažil? Víš, jak se nám sklopily potom ty obrazovky tak nad těma sedadlama? Ano. Aby jsme viděli tu výšku, tlak a já nevím, všechno ty údaje letecký, jsme letěli asi v necelých 11 kilometrech. Tak mě, když to přistávalo, ani se zaklapli, tak mě tam zůstala viset. To byl atentát. Mě se nezaklapla. Asi máš v té hlavě nějaký magnetismus. Asi. Podíváme se do Francie. Chaos a zranění situace ohledně protestů v centru Paříže se vyhrotila. Dnes, v neděli 14. července, proběhla v Paříži demonstrace na počest výročí dobytí Bastily. Během protestů však bylo několik lidí zraněno. K incidentu došlo na Elizejských polích, kde se po vojenské přehlídce odehrál nesankcionovaný meeting. Převrácené ohrazení, hořící odpadkové koše, plyn a policie na Elizejských polích, kde se dnes situace vyhrotila. Během protestů jsou zranění. Včera v Paříži proběhla jako obyčejně protestní akce žlutých vest. Na dnes byla naplánovaná protestní akce na počest výročí dobytí Bastily, ale demonstrace se změnila v chaos a nepořádky. Zahájení demonstrací hnutí žlutých vest na podzim roku 2018 bylo způsobeno zvýšením daní na pohonné hmoty a rychlostními limity na provinčních silnicích. Neformálním vůdcem hnutí se stal tehdy 33-letý řidič kamionu Eric Druet. Současně si opoziční hnutí vybralo motocyklovou reflexní vestu jako uniformu pro své aktivisty. Od té doby protestující rozšířili své požadavky, aby do nich zahrnuli nejen socioekonomické, ale i politické otázky. Výsledky voleb do Evropského parlamentu, které se konaly na konci května, žluté vesty zklamaly. Jejich kandidáti nezískali ani 1% hlasů a nepřekonali tak 5% hranici nezbytnou pro získání křesel v Evropském parlamentu. Žluté vesty budou nyní muset pokrýt všechny náklady na volební kampaň, protože ty jsou kompenzovány pouze těm politickým stranám, které dokázaly získat alespoň 3% hlasů. Tak dvě věci. Nejprve k té Bastile. Ano, ten útok na Bastilu, to bylo vězení, ale v té bránilo to 80 invalidních vojáků, kteří byli vyřazeni a bránili to, a oni to nebránili nějak moc, oni tam pustili. Ale tam se jednalo o to, že tam bylo 14,5 tuny uskladněného střelného prachu pro Paříž. A ti protestující nejdříve vyplenili sklad zbraní, kde sebrali asi 20 nebo 30 tisíc pušek, kompletní sklady, a neměli do toho pracha kule, a to bylo uskladněné v Bastile, no tak proto tam udělali útok na tu Bastilu. A on to v podstatě ani nebyl útok, protože ty obránci se nebránili a pustili je tam. Ale Bastila byla potom zbořena, srovnána se zemí. Tak její ty kameny, ty kvádry byly použity na stavbu nějakého mostu. Tam přes ten most jsme taky šli, co je postavený z kamenu Bastily. A dneska tam je na tom místě jenom v dlažbě obrysy, kde to kdysi bylo. A jenom taková maličkost, jeden z těch 7 vězňů, kteří tam už sice v době toho útoku nebyl, byl Markýz de Sade, Julien de Sade, který byl známý, ano, to autor pornografických románů v té době, který byl už ale 2 dny před tím útokem převezen do blázince, protože byl uznaný blázen, a těch bláznů tam bylo ještě víc, a v podstatě tam byl jeden jediný normální vězeň, a to byl nějaký šlechtic, kterého tam příbuzní dali zavřít kvůli tomu, že opakovaně páchal v rodině incest na dětech. Takže to je jenom taková perlička, kdo to tam vlastně v té Bastile, v tom vězení byl. Takový zvrzhlíci. No, přesně tak. Ale hlavně bylo tam 14,5 tuny prachu a koule.
do těch pušek. Ano, učili jsme se to. Tak, podíváme se na další zprávu. A ta zpráva je zajímavá, týká se i nás, ale především je to vyjádření představitelů Itálie. Jak přerozdělit uprchlíky? Itálie má nový plán, Česku se zřejmě líbit nebude. Itálie chce v Evropské unii prosadit nový plán, jak se vypořádat s migrací, jehož součástí by byl například mechanismus přerozdělování nově příchozích uprchlíků nebo možnost, aby lidé z válečných oblastí mohli požádat o azyl přímo z domovských zemí. Italský ministr zahraničí Enzo Moavero Milanese to řekl v rozhovoru, který dnes otiskl deník Corriere della Sera. Evropské partnery chce Milanese o svých návrzích začít přesvědčovat už v pondělí na setkání šéfů diplomacie zemí Evropské unie. A má to být setkání ministrů zahraničí a ministrů spravedlnosti. Pokud je to tohle, ale má se konat v Bruselu, tak uvidíme. Tak my tam budeme mít skvělého našeho zrádce, vlastní zrádce Petříčka, že? No, samozřejmě. Potřebujeme strukturovaný a trvalý mechanismus pro přerozdělování migrantů, řekl ministr. Podle něj není možné, aby všechnu tíhu problému s migrací nesly jen jihoevropské země, jako je Španělsko, Řecko nebo právě Itálie, kam migranti přes Středozemní moře převážně míří. Nemůžeme už dál rozhodovat případ od případu a pokaždé hledat nějaké nouzové řešení, dodal. V posledních měsících se nejednotnost Evropy týkající se migrace projevuje opakovaně v případech, kdy některá z lodí neziskových organizací, které na moři zachraňují migranty v ohrožení života, dlouhé dny marně hledá bezpečný přístav. Itálie už od loňského roku tyto lodě do svých přístavů nechce vpouštět. Problémy ale mají tato plavidla třeba i na Maltě nebo ve Španělsku. Jeho evropské země argumentují, že migranti se chtějí dostat do Evropy nikoli do konkrétní země a že by ostatní země Evropské unie měly projevit solidaritu a o migranty se postarat společně. Pokud dosud se vždy hledalo řešení pro každý jednotlivý případ, kdy se o zachráněné podělili země ochotné se o ně postarat. Řím ale prosazuje, aby platila jednotná pravidla, která by se aplikovala vždy. Podle Milaneseho je domluva na trvalém mechanismu ohledně přerozdělování nových migrantů i podmínkou pro to, aby mohla Evropská unie opět plně obnovit práci unijní námořní mise Sofia. Jejímž úkolem je boj proti pašerákům lidí. Mise v jejímž rámci se často zachraňovali i migranti v nouzi. Sice formálně funguje, letos na jaře ale členské země rozhodly, že nebude mít k dispozici žádné lodě. Šéf italské diplomacie chce své protějšky v Bruselu rovněž přesvědčit, že by Evropská unie mohla v budoucnu začít pracovat s migranty přímo v domovských zemích poblíž států, kde probíhají válečné konflikty a odkud by lidé utíkali do bezpečí do Evropy, by Unie mohla zřídit své kanceláře, které by vyřizovaly žádosti o azyl. Úspěšní žadatelé by pak měli možnost dopravit se do Evropy letecky, aby se tak vyhnuli síti pašeráků a nebezpečné plavbě přes moře. Přerozdělování uprchlíků každoročně odmítají některé země střední a východní Evropy, včetně Česka. Vladimír, to je konec zprávy. My víme, že i Heiko Maas se vyjádřil v tom směru, že by si měli ostatní státy přerozdělovat. Heiko Maas řekl něco úplně jiného. Heiko Maas mluvil úplně o něčem jiném, než mluvil tenhle ten... Ten mluvil o přerozdělování, kdežto tam to Heiko Maas, ten říkal, že si musíme, ale podstatné, co tady bylo řečeno, aby se vyloučila obchod s pašováním lidmi, měly by Evropská unie u států, kde probíhá válečný konflikt, udělat kanceláře, kde by ti lidé z té válečné zóny mohli požádat o azyl. Ale nikoliv ekonomičtí migranti. Tam nebylo slovo o ekonomických migrantech. A teď si vezměme, že v Sýrii válka končí, nikde v Africe válka není, v Afghánistánu válka není, protože tam to není válka, tam nemají
proč utíkat, pokud by se sami nebouřili. Takže v podstatě by ten příliv těch migrantů měl ustat. A těch skutečných migrantů, například teď v tom Idlíbu, jak se tam znova opakuje, znova tam je se vyzbrojuje a obnovuje a vrace, ten islámský stát, to je hydra, ten se obnovuje, protože Američani svou peníze a zbraně. Oni si dali oddych a mezi tím je zazásobili zbraněma. Ano, přesně tak. Tak tam ty lidi se opravdu jsou ve válečné zóně. A těm bychom se nemohli bránit poskytnout azyl, pokud by oni přijali 100% naše zákony a zvyklosti a museli by se asimilovat, adaptovat. Tak potom by to nevá. Kolik by jich bylo těch lidí? Já jsem četl nedávno, že tam neskutečně trpí díky tomu islámskému státu, který vyvražďuje zase křesťany tam. Ano. Takže to je ohrožených 200 tisíc lidí. Ale to nejsou ty miliony, protože z Afriky se sem chce přijít 6 milionů lidí. Zatím jenom teďka, v první chvíli. To jsou lidi, kteří neutíkají před válkou. A ty by sem vůbec neměli chodit. A ty sem chodí jenom proto, že existuje velmi dobře placený kšeft s lidmi, aby se zaplavila Evropa těma negramotama. To jsou negramotní lidé. A aby se zničila evropská civilizace. A s tímto ten minister zahraničí, ten Ital, o tom nehovořil. On hovořil pouze o lidech utíkajících z ohrožení života před válkou. A to je rozdíl. Když na rozdíl od Heiko Maase, který chce tam brát všechny Afričany. A aby se zabránilo utopení tady těch lidí na moři. Víme, jak je to podvod s tím, že jo, oni si zavolají a ty jdou na ten člun teprve, až když tam to loď připlave, aby se náhodou. Ale kdyby mu tak šlo o ty lidi, tak ty neziskovky, není problém, aby propluli gibraltarským průplavem a aby se dostali do Německa. Ale o to Němci nikdy neprojevili zájem. Ne, oni chtějí, aby to dostávali tam první zadětí státy. Je to na zničení Itálie. Tak. Nejenom na zničení Itálie. Oni potom stejně se dostávají, ty migranti do Německa, těch je tam oficiálně 1,5 milionu, neoficiálně aspoň 3 miliony. A protože oni ani nevědí, kolik jich tam je vlastně, jak v tom bordel. A jak se chovají, jsme viděli v tom videu, že tam šel Černoch, úplně pitomej, s klackem v ruce a rozbíjel auta pro nic za nic. Bylo tam 50 tisíc euro škody. Bez jakéhokoliv zaparkovaná auta, bez jakéhokoliv příčiny. Kdyby to bylo v normálním státu, tak policajt první, který tam přijde, když ho někdo zavolá z okna, tak by ho odbouch. Jenomže Evropa normální není. No, právě. Jaký pán, takový krám. Podívejme se na vrchol politiky. U nás. Ale nejenom u nás, v Německu. Měla jsem na mysli, všude je to. Všude je to. A tak se podíváme trošku dál na východ, do Kazachstánu. Tam jsme ještě nebyli. Kazachstán se bude loučit s cyrilicí. Jde o třetí změnu písma během 100 let. Přechod na latinku má být projevem snahy o vytvoření státu založeného na kazašských hodnotách. Má dát vale sovětskému dědictví. Kazachstán by měl během 7 let plně přejít z cyrilice na latinskou abecedu. Tamní vláda krok spojuje s modernizací země. Reportáž Deutsche Welle se zaměřila na konkrétní problémy i výhody přechodu z jednoho písma na druhé. Ve škole vesnice Kajnazar nedaleko Alma-Aty se žáci od začátku školního roku učí psát kazašsky cyrilicí. Ovšem zanedlouho budou muset s výukou začít znovu a od nuly s latinkou. Bývalý prezident země Nursultán Nazarbájev podepsal v roce 2017 dekret o změně kazašského písma. Od roku 2025 by měl Kazachstán kompletně přejít na latinku, což se samozřejmě dotkne školní výuky, učebnic, umělecké literatury,
ale i praktičtějších věcí, jako jsou nápisy a informační tabule, země začne doslova od první stránky. Latinkou psaná kazaština bude mít celkem 32 písmen, včetně 8 přidaných znaků, které vyjadřují specifickou kazašskou výslovnost. Nový prezident Kazachstánu Kasym Žomart Tokajev označuje přechod k latince za významný moment v duchovní modernizaci země. Jak říká, na světě je 90% informací v latince. Podle vládních informací bude přechod na latinku stát zemi asi 505 milionů euro. Centrální banka už letos v dubnu vydala první bankovky, na kterých jsou nápisy v latince. Předpokládá se, že během přechodu k jinému písmu využije Kazachstán i digitální technologie. Nová abeceda se má Kazachům představit v roce 2021. Bude to také znamenat, že se učitelé na kazašských školách budou muset překvalifikovat na psaní latinkou. Ta se začne zavádět napřed v prvních třídách, ve vyšších půjde o postupný proces. V kajnazarské škole si ne všichni učitelé myslí, že půjde o jednoduchý proces. Učitelka Miras Alimžanovová nemá žádné obavy o žáky, kteří se učí rychle a s latinkou jsou ve styku díky angličtině, která se učí už v první třídě. Horší to bude podle Alimžanovové s učiteli. Učitelé se navíc obávají, že celý přechod z cyrilice na latinku dopadne na jejich bedra, protože rodiče, kteří se sami učili cyrilici, nebudou schopni svým dětem pomáhat. Nastanou komplikace s domácí přípravou a tak dále a tak dále. Ale co je zajímavé, přechod na latinku je už třetí změnou za posledních 100 let. V roce 1929 Kazachstán přešel z arabského písma na latinku a poté v roce 1940 pak na cyrilizaci. Z latinky na cyrilizaci. Cyrilici. Nynější přechod na latinku je snahou země rozloučit se se sovětským dědictvím a odklonit se od Ruska, i když místní elity zdůrazňují důležitost dobrých vztahů. K tomu opatření sáhla kazašská vláda poměrně pozdě. Sousední země, kde se také hovoří turkickými jazyky, přišla na latinku dříve. Azerbajdžán dokonce v roce 1991, Uzbekistán a Turkmenistán v roce 1993. V případě Kazachstánu došlo ke zpoždění také díky většímu rozšíření ruského jazyka, připomněl kazašský politolog Aidos Sarim. 19% populace mluví rusky, v severních oblastech země je to až 40%. Kazachstán má ale většinové obyvatelstvo kazašské a přechod na latinku je součástí snahy o vytvoření státu založeného na kazašských hodnotách. Míní dále Sarim. Takže to je zhruba to nejpodstatnější z článku, z argumentu. Dopadne to stejně tak, jako na Ukrajině se zákazem ruštiny. Ti lidé byli zvyklí mluvit rusky, mnozí z nich ukrajinsky neumí, včetně politiků. A tak si v soukromí stejně budou mluvit tak, jak jsou zvyklí. Tihleti lidé, tam bude akorát zmatek, stejně jako je v těch ostatních zemích, kde si ti lidé píší tou azbukou pořád, protože jsou na to zvyklí, jenom na úředních listinách a všude tam je latinka, ale mezi sebou mluví rusky a píšou v azbuce. A tak to dopadne i v tom Kazachstánu. Já si myslím, že jsou takové výkřiky politiků, kteří chtěli za sebe nechat pomník nějaký. Ano, postavit si pomník. Postavit si pomník, přesně tak, ale jinak je to naprostý nesmysl. Takže jenom je milý to těch dětí. No tak mně to tam přijde už za posledních 100 let, po třetí už vlastně to měněj. Je to asi nějaká genetická úchylka. A nebo folklor. A nebo folklor. A co bude za další 100 let, chudáci lidi? No, to nebylo za 100 let. V 29. roce přešli z arabského písma. Ano, z arabštiny. Jo, tak tam jsou to muslimové, je to muslimská země, musíme říct. Jo. Přešli na latinku. No pak jich schramstnul Sovětský svaz, takže přešli na azbuku, protože, no to je azbuka. No. Jo, protože to tady, nechtějí psát, jo. Ale protože se všude v celém Sovětském svazu sjednotilo písmo a sjednotila úřední řeč,
No a takže ono za takových nějakých 30-40 let, to, jak to bude vypadat, třeba se tam zase vrátí k arabskému písmu, co my víme. No to je také možné. Nakonec tady platí heslo, že člověk se učí celý život. A dokonce i číst a psát. Takže vážení a milí posluchači, a touto zprávou skončily komentované zprávy dnešní a za týden se uslyšíme u dalších. Na další pořady, které uslyšíte na Svobodném rádiu, a také si můžete poslechnout článek od Terezy Spencerové, který jsem pro vás připravila spolu s Martinem Dukátem. A tím pádem já se s vámi loučím, přeji vám krásný večer nebo noc a zítra vykročte tou správnou nohou, ať celý týden se vám daří a doufejme, že se nám zlepší i počasí. Tak ode mě vše, dobrou noc. Dobrou noc.